Ještě přednedávnem byla jejich hlavní starostí péče o domácí zvířata a záhony se zeleninou v rodném Udmurtsku. Teď zpívající Buranovské bábušky ladí noty do soutěže o nejlepší píseň Eurovize, kde reprezentují Rusko. Co si od soutěže slibují a jak se 70-leté paní vyrovnávají s věznou popularitou a zájmem médií, to se za nimi přímo do urmutského Buranova vypravila zjistit naše zpravodajka Lenka Kabrhelová. Malé pódium kulturního domu ve vesnici o necelých 700 obyvatelích se popolední zvolna zaplňuje. Tak jako v poslední době téměř každý den, i dnes osmičlenný sbor buranovských bábušek čeká zkouška. Staré paní oblečené do tradičních vyšívaných šatů, pestrobarevných šátků a líkových bot zjevně nejvíc baví národní písně. S nimi před lety soubor začínal. S postupem času a rostoucí popularitou přibylo inovací. Soutěžní kus, se kterým bábušky v národním výběru Eurovize suverénně porazily i mladé ruské pop hvězdy, nezná naspaměť nejeden ruský teenager, a to nejen z Udmurtska. Hudebně toho Eurosong má sice asi víc společného s diskotékou než udmurtskou tradicí. I refrén zve obecenstvo k tanci a zábavě anglicky. Rodný jazyk bábušek ale přeci jen v písni zaznívá. Právě připoutání pozornosti k udmurtštině a tradicím malého ugrofinského národa, sídlícího na východě evropské části Ruska, je jedním z hlavních cílů, které si osmičlený soubor vytyčil. Yes. Po poslední přepisu už ne vše cifry ještě Udmurtů ubývá, potvrdilo to i poslední sčítání lidu v Rusku, upozorňuje vedoucí souboru a zároveň jeho nejmladší členka Olga Tuktarevová. Podle níž tak bohužel mizí i živá kultura a řeč, kterou organizace UNESCO řadí mezi ohrožené jazyky. Mnozí lidé, kteří žijí ve městech, už udmurtsky neumějí. V mojí rodině to sice neplatí, řada lidí ale už nevidí smysl jazyk se učit, vystačí si s ruštinou, podotýká další z bábušek. Alevtína Běgiševová, která doufá, že účast ve finále Eurovize v azerbajdžánském Baku by trend mohla změnit. Jak vzpomíná 76-letá Galina Koněvová, bývalá učitelka v mateřské školce, o vytlačení udmurtštiny se snažili i sovětské úřady. To bylo 80. roky. No. Já se rovno hovorila s dětmi. V 80. letech nám udmurtštinu zakazovali, ale i tak jsem s dětmi v našem jazyce mluvila. Ani to jinak nešlo. Mnohé děti z vesnických rodin neuměly rusky ani slovo. Ředitel mě za to tehdy huboval a já si jen říkala, vlastní jazyk by nikdo neměl zapomenout. Pak jsem si to moc užívala, když se v 90. letech všechno změnilo a udmurtštiny bylo najednou kolem plno. Vypráví Galina, která se může stát vůbec nejstarší účastnicí Eurovize v historii. Těžkovato bylo, no a čas mě to že zapomněli tak. Takový bridž u nás. Já znám slovo bridž. Jak čila a energická paní s pobaveným úsměvem dodává, během sborových zkoušek zpočátku trpěl pro změnu i jiný jazyk, angličtina. Teď už je ale prý vše v pořádku. Paradoxně k tomu přispěly i návštěvy novinářů, které si v Buranovu, neboli Brangurtu, doslova podávají dveře. Tak třeba správný britský přízvuk probrali pohostinné bábušky nad udmurtskými specialitami se zpravodajem BBC. Na domašní roboty. Pro všechen mediální zájem sice Galině ani jejím kolegyním nezbývá skoro žádný čas na běžné úkoly, jako je obstarávání domácího zvířectva a polností, natož pak na zábavu, mezi níž patří i lyžování. I kdyby ale stihli jenom setinu toho, co se, jak Galina říká, pro pravou udmurtskou bábušku sluší a patří, svou energií, nadšením, radostí a pohostinností jsou inspirací pro mnohem mladší ročníky nejen v Rusku, ale i v zahraničí. Lenka Kabrhelová, Český rozhlas. Buranovo, Udmurtsko.